spolu se sousedem na chatě nějaký řezáč. Prej po krizlový střílel, ale to si musíme ověřit. Co tam žádný ve mladě? Ty kadeřnice se u něj klízel. To je třetí možnost. Tak si to rozpělím, to si vezme. Já tak se. A to střílení pověří, já je schánám. Já vidím to banku, to je to za ní všechno. Yeah.